Tak co, jedem na kolo, Luci? Jedem? Říď to pořádně. Tak a teď pojedeme s Lucíškem na to, že? Na lodi. Pustu. Panna zatroubí a jedem. To namáhavý, že, Luci? No, sjedeme teďka, už je to jenom 1,5 kilometru do Nové Pece a tam se vyčvakneme v Lípně, jo? No, tak všichni tvrdí, že to je studený, akorát Lucka to má teplý. Hahaha, no. A už to není tak studená, ten první šok teda jako... Škoda, že ho nevidíš obličejem. Tak skáčem chytří, že? Tak už je ledový. Táta to se ti jenom zdá. Koupáte, jo? Dívej, tady připlouvá parník. Super. Ty jsi tam vlezla taky? No jistě. Zase si nenamočila hlavu. Komplet mokrá. Ahoj. Ahoj. To je táto. Čau, táto. Čau. Ahoj. Čau. Tak to je také výprava celá. Skupinka už je tady. Skupinka dělala servis. A ještě tady. Co servisovala? Spadl mě řetěz. Jo. Jsi tak šlapala, až ti spadl řetěz? Takže jo, normálně. Pozor, tady. A tady nejmladší člen výpravy s největším Taky hříbkem na hlavě. Čau, Lucko. Tak a teď jdeme s Lucínkou kolem Schwarzenberského kanálu. Že? No. Tady teče voda. Jedeme spolu, že, Lucí? Jedeme spolu na kole jako páni. Jako páni jedeme. Že? Kolem kanálu. Tamhle vpředu před náma jede maminka. Máma, no. A tady je ten kanál. Maminka. Ahoj. Ahoj. Poslední dvojice.
Tak a my jsme s Lucínkou na lanovce, jedeme na kleť, že? Na kleť frčíme. Kup, houpačka tam jede, že? Naproti. A jede maminka za nama? Jede tam někde máma za nama. Jede. Je tam za nama maminka, že? Máma je tam za nama. Tak a my jedeme nahoru, že? Nahoru lanem pojedeme. Maminka je tam, že? Víš, za nama. Jede za nama. Dělá to hopky, hopky, že? Jak vždycky jedeme přes ty kladky. Tak to dělá hopky, hopky. A tam jdou turisti. Turisti tam jdou. Turisti. Jedeme lanovkou. Co je to? Lanovka. Takzvaný lano. Houp. Hop, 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 hop.